že to je něco nezvyklého a hlavně bratránek, který už jezdí dlouho na koloběžce, tak jsme to zkusili a pořídili jsme si to na Vánoce. Máme za sebou první sezónu a dobrý. Volnost. Kole je moc těžké, je zbytečný v určitých chvílích a ta koloběžka je prostě volnost. Je nízká, že lehce se převede, když je nějaký těžký úsek nebo nesíznej, může se kdekoliv, prostě není to omezený jako to kolo. A jezdíte často? Já moc ne, protože táta má garáž do... My vlastně bydlíme nahoře a on má garáž dole a ono tam je zavřená a my za to nemáme klíče. Ty jezdíš na koloběžce? Jo. Závodně. Závodně? Mhm. A kde jsi už byl závodit? Furt stejně, na severní terase v Ústí. V Ústí? Nad Labem? No, no. To je první místo. A tam se jezdí závody pravidelně? Jo, každý rok. No, nemám jí dlouho, asi 2 roky. Takže to je takový, já nevím, mám najít to 300 kilometrů. Nic moc. A je to lepší než kolo, nebo? Jo, jak někdo říkal, koloběžka má několik výhod proti kolu, že jo. Člověk se víc nadře a jede pomalejc. Baví nás to. Jednou jsme to zkusili a chytlo nás to. Lepší jako kolo a ještě lepší jako chodit pěšky. A jezdíte jenom tak na takovýhle srazy nebo závody? Ne, jezdíme jen tak pro sebe. Dobrý den a byli bychom rádi, kdybyste si to tady dneska užili a příjemně jsme strávili celý den, večer a ještě zítřejší ráno, takže já bych teďka předal slovo tady Jirkovi, ten by vám řekl, jak to bude probíhat. Tak, dobré, krásné dopoledne, ještě jsem zapomněl, jsme se. Tohle je Marek Kostka, kdybyste nevěděli. Jízda zručnosti, která bude velmi náročná a zakončená ladným skokem. Dále tady bude soutěž kam až. To znamená, že tadyhle za mnou na té asfalce, tam se odstartuje, vy si tak 3krát šťouchněte, nebo jak se tomu, trhnete si 3krát nohou a potom pojedete až kam dojedete. Tak potom budou soutěže dvojic, tahounů. To znamená, že půlku trati táhne jeden druhého na koloběžce, který na ní stojí buď to jednou nebo obouma nohama a neodráží se. V půlce se prohodí a dotáhne ho do cíle. Než se rozprchneme, že bychom tady se předali. Baby, don't you know? Škoda, že se zranila, ale doufám, že to bude v pořádku. No. Ale to k tomu sportu patří. No. Kdo nepadá, nezrychluje. Vydrží zkaženej dech a 4 deci pod kůží. Neberu dý, řízi brzo pokletou a chlapy z nody baví se ruskou letou, když svoje lodě proti proudu táhnou. Otroci řeky, pracha špína tvrdá zem, jediná výhra je tanec smrti s medvědem a tak si žijou. Ze dne na den 1000 let burláci pijou, jak bylo by to naposled, když svoje lodě proti proudu táhnou. Navzdory všem kamenům proženou touhy, po čase vadnou. Otoč se a podívej, nebe je temný a mnohem níž, jednotku dávnej chorám zhor. Já to marně hledám skrýš, když cesta rovná se nám ztrácí. Lidi jsou anděle a nebo draci a každej dobrý skutek sílu vrací. No tak jen otoč se a podívej na lodě za tebou. Není to lehký, vesně tě lží a poloprav na břehu řeky. Harmonika začala hrát a toho léta vítr stopy zahladil jsme jako vody. Už nezbývá na tohle sil, když svoje lodě proti proudu táhnem. Navzdory všem kamenům jednou si každej až tam dosáhnem. Otoč se a podívej, nebe je temný a mnohem níž, jen vlků dávnej chorál zhor a já to marně hledám skrýš, když cesta rovná se nám ztrácí. Lidi jsou anděle a nebo draci a každej dobrý skutek sílu vrací. No tak jen otoč se a podívej na lodě za tebou. Pravý rameno, levý rameno, držka. Ne, já jdu někde, musím najít toho. koloběžku a jedu jak vítr. Ona má koloběžku, já mám koloběžku, oba jedeme jak vítr. Má babe má bicycle a jede jak vítr. Já mám bicycle a jedu jak vítr. Ona má bicycle, já mám bicycle, oba jedeme jak vítr. Má babe má motorcycle a jede jak vítr. Já mám motorcycle a jedu jak vítr. Ona má motorcycle, já mám motorcycle, oba jedeme jak vítr. Má babe má Harley cycle a jede jak vítr. Já mám Harley cycle a jedu jak vítr. Ona má Harley cycle, já mám Harley cycle, oba jedeme jak vítr. Má babe na křídlech lásky letí jak vítr. Já na křídlech lásky letím jak vítr. Oba na křídlech lásky, oba na křídlech lásky, letíme spolu jak vítr. Oba na křídlech lásky, oba na křídlech lásky, letíme spolu jak vítr. Yeah! Jak se tenhle stroj zahejbal do zatáček teďka? Takhle se to zahejbal. Čeká vás ještě vyšlap tamhle nahoru na zámek a pak cesta zpátky. My se těsně těšíme. Strašně těšíme moc. Jsme úplně v pohodě. Nám tahle cesta zatím ještě nic nedává. Nejvíc koho obdivujeme tu malá holčička tamhle. No ta malá holčička, tak ta je skvělá teda. Tamhle ta, no, to by chtělo s ní teda. Setkání má sebou i svého lékaře. Když je to bez psů, tak to je ideální. A tak co na to šéf? Vynikající organizace. Moc se nám to líbí, počasí se nám vydařilo, už nám svítí sluníčko, takže doufám, že všichni dojeme ve zdraví až do cíle a budeme si moct užít krásný zbytek dne. Tak vy nejdete s náma? se vám jelo? No, jelo se výborně, ale jak kdy, z kopce dobře, do kopce hůř. Nahoru a pak doprava, nepojedeme stejnou, ale lesem, no. Pak jsme trošku zablátili. Nazdar. Tak musím počkat do 8. Vlastně pojedeme po té vrstevnici a pojedeme po rovině. To je takový pohodu v tom lese a houby se můžou natvírat, tak něco na večer. Kde? Je hlavičku. No, že jsou danci, jo. To je na hodě. Kluci moji, tak. My jsme všichni napříč republikou. To není širokouhlý. To je pravda, most. Od Hodonína až po most. Napříč republikou. A jak se vám to líbí tady? Je to nádherný, česníčko nám svítí, co bychom si mohli víc přát. Lepší než pět kostely a dalších 10 kilometrů před náma. To bude show, to už pak nebudeme vůbec moct. Teď to nejde. Jste doma. Tak ho to vlastně posouvá dopředu a zároveň toho drží nad vodou. Start! Dávej! Už jdeme do koloběžky, už jdeme do celou. A už jdeme. Ano, výší, krásně, pohodlně. No to je krásný, to je místo. Gratuluju. A žije! Toto se bude těžko překonávat. Pozor! A přeskočí ten rybník, nebo nepřeskočí? A začneme od dětské kategorie. Děkuji! Ale to chce pořádný aplaus. Riskoval život za kostku a do rána se pije zadarmo. To asi ne. Asi ne, tady. Já už ho nějaký pátek znám. Máme tady ještě štafety, takže bych poprosil na druhém místě trhaní. Takže kdo je štafetu, tak všichni čtyři trhaní sem. Na dvojku, anebo klidně můžete pod, to je jedno. A na prvním místě trosky. A kdo jel za trosky, tak trosky sem. Ale jak, žádný aplaus. No. Nebak máme, vyvát. Tady riskovali život, makali. Tak tady předám slovo Markovi Kostkovi. Já bych všem účastníkům, kteří se zúčastnili 0. srazu koloběžkářů, chtěl poděkovat za hojnou účast a doufám, že příští rok se tady uvidíme a že se vám u nás líbilo a z těch chyb a nebo těch nedostatků, které možná jsme udělali, tak se poučíme a že to zlepšíme tady a že do budoucna to bude jeden z největších srazů koloběžkářů v České republice, který nás bude posouvat dál. A hlavně jsem rád, že jste přijeli. A teďka jde losovat. Všechno tam je. A jestli někdo někoho nechal lísky, tak je má připravený, tak je kontrolujte, jestli vám někdo dal lísky. Takže tato slečna losuje pro někoho šťastných 8 000, který nikdy neuvidí, protože je dostane v kovu a v koloběžce a ve všem. Tak losují. Ruka šmátralka, nevidí, teďka neslyší. A dej mi ten lístek. A je to. Modrá jednička. Někdo ji má dvojitou, to znamená ty dva lístky vedle sebe. Tak, počkej, a já to jdu vyspovídat. Vteřinu. Tak, jaké je vaše ctěné jméno? Ivana. Zkus dál. Rakovská. Tak, víš, co jsi vyhrála? Tak. Ty to fakt nevíš. Koloběžku? Asi nevyhrávám. Já bych skoro řekl, že ne koloběžku, ale poukaz na koloběžku dle vlastního výběru v hodnotě kolika? 8 000. Je to tvoje. Potlesk pro ní. Potlesk pro vítězku. Tak, předáme. A potlesk pro pana Kostku, který tuto cenu věnoval. Samozřejmě. Nefotím. Musím dát, že nikdo nepozná, ještě se ztratí sloupy na poslední chvíli. Tvoje tělo volně usíná, ztrácí tě v rukách, když mi docházejí síly. Že druhý svůj alež on nejvá, zůstaneš tu sám na věky věků vleků. Jumí ráno, ale ty už o něm nejváš, zůstaneš tu sám na věky věků vleků. Se ti zdálo, že druhý svůj alež on nejvá, zůstaneš tu sám na věky věků vleků. Slow.